den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová, no a tento díl za mnou můžete vidět poslední horké léto z kolekce Nydenmark. Báčná dánská modní značka, my jsme rádi, že ji máme v portfoliu značek, protože se jedná o značku, která je syrová, která je ryze přírodní a milujeme její hry lnu, batik a kapičky denimu, můžete vidět za mnou. No a my se hned pustíme do lnu, který mám na sobě, aby jsme si řekli, co je vlastně v kurzu a proč se len prodral na úplně první příčky letních kolekcí a přehlídkových mol. Ať už vás móda zajímá nebo nezajímá, ať už se zajímáte o trendy nebo nezajímáte, všechny nás ovlivňuje. Je to totiž vlastně odpověď na to, co se děje ve světě, to, co se děje, odráží móda a to, že potřebujeme všichni pohodlnost, cítit se uvolněně a komfortně, aspoň v té módě, nesvázaně a prostě být tady a teď, tak to vše nám umožňuje len. Přestože je krčivý, což je jeho velký nedostatek pro mnoho z vás, které chtějí být pořád nažehlené, tak je to vlastně odkaz na to, a tak pusťme něco, pusťme nějaké věci, které vás trápí v hlavě. My říkáme moly v hlavě, prostě jestliže pořád lpíte na tom, že máte ošklivá kolena, tak nebuďte na sebe tak přísní, trošku změňte úhel pohledu a kritičnost. To nám říká Len, to nám říká, protože nám přinese takové možnosti, o kterých se vám ani nesnilo. Je to opravdu chladivá záležitost v letním období a není nic lepšího, než nosit Len, protože se cítíte volně, svobodně, uvolněně a je už jenom na vás, jestli zvolíte jako doplňky velké kroužky a dáte tomu trošičku punc luxusu, anebo jenom malé pecičky a zůstane to opravdu v tom ležérním, pohodovém a velice čistém stylu. Začali jsme trošku filozofickou úvahou, ale vy víte, že náš pořad není jenom o módě a je také o tom, abyste si uvědomili, že někdy jsou ženy na sebe příliš přísné a příliš se pozorují a sledují a říkají si, co na to řeknou druzí. A my se s tím setkáváme na prodejně na Ostrožné 38 v Opavě dnes a denně. Nevím, jak to máte vy, možná nám napište mail, možná se nebojte napsat komentář třeba na Facebook, protože jsme na sítích jak i na Instagramu, tak na Facebooku. A rádi s vámi komunikujeme pod příspěvky, protože je to prostě zábava, tam je to úplně nejlepší. Já se omlouvám, že úplně ten Messenger pro nás není ten nejlepší vhodný komunikační prostředek, ale když napíšete komentář dolů, zeptáte se, nebo například řeknete svůj názor, jsme vždycky velmi rádi, protože ten Len je prostě kontroverzní materiál, nicméně opravdu se dostal na přehlídková mola, je to materiál číslo 1, no a vy na mě vidíte už kombinaci, respektive asi vidíte spíš tu horní část, je to halenka, která je trošičku kropnutá, košilová, lněná, zkrácené rukávky a k tomu jsou kraťásky, které končí tak lehce nad koleny, to znamená, že všechny ženy, které se chtějí cítit komfortně, nechtějí sukně a líbí se jim prostě kraťasy, tak tady tohle je teď aktuálně topka, protože je to v té verzi širokých kalhot, tak jsou to široké kraťasy. Já jsem se v nich cítila úplně báječně, no a jako sestřička zelnou v kejml od stínu, tady jsou šaty, které za mě, milé ženy, splňují snad všechno, co já třeba od letních šatů chci, do pohody, na cesty, na takovéto brouzdání městem, přihodím jakoukoliv tašku, moc to neřeším a cítím se fajn. Můžete, pokud fouká, je takové to počasí mezi, nevíte, co si oblíknout, můžete zavřít až takhle nahoru, kdo má třeba i delší krk, vypadá to velmi efektně, ale samozřejmě můžete si dělat výstřih dle vašich potřeb. No a jak to vypadá oblečené, na to se pojďme podívat na video. Ladies and gentlemen. Kdo by si chtěl Len zkombinovat s něčím trošku lesklým a trošku sexy, zvolí toto
štílko top na špagetová ramínka, nastavitelná ramínka. Vy jste na prodejně mohli vidět, že jsem v něm chodila loni. Je to moje osobní tričko nebo top. A ten teď aktuálně najdete na www.lagabriela.cz, protože byl natolik úspěšný, že vlastně Nydenmark zvolili tento top do kolekce i nyní v roce 2024. A já se vůbec nedivím, protože on je skvělý dosah, kdo nosí hodně sáčka nebo i třeba věci, které potřebují mít nějakou fazonu, a pak můžete vzít k denimkám, vypadá to skvěle, třeba k bílé doporučuji. No a potom samozřejmě i k tomu lnu to dodá trošičku takový ten efekt něčeho extra, něčeho mimořádného. A výborně vypadá také pod kousky, které jsou absolutní must have letošního léta. A to jsou tyto kropnuté pufy, vestičky, které vypadají skvěle na ramínkové šaty, vypadají skvěle ke kalhotům širokého stylu. No a samozřejmě, jako když je najdete potom na vrstvení, když si balíte třeba nějaký kufřík a potřebujete ty vrstvy mít zkombinované, tak pod to třeba tričko s dlouhým rukávem úzkým, úplně takové to basicové tričko, a na to tady tuhletu vestičku. A za mě to je přesně to vrstvení, které je stylové, nemáte prostě na sobě mikinu, ale zároveň ten len, my víme, když ty teploty potom jdou třeba do chladnějšího počasí, tak on naopak ten len začíná krásně hřát. Takže to jsou jeho skvělé vlastnosti a nebudeme se už bavit o tom, že prostě příroda nám připravila jeden z nejkrásnějších materiálů a látek, které vůbec můžete vidět. Ono vepředu má zip a vevnitř takto všitou gumu, takže víte, že udělá opravdu takový ten balonkový puffy efekt. A protože vy už nás znáte a mnohé nás sledujete už do konce roky, mohu říct, tak víte, že milujeme komplety. Ano, prostě co si budem povídat, když nechcete přemýšlet, kupujte si komplety. Protože když si koupíte komplet, buď outfit, anebo celou rodinku, jako jsme si říkali v minulém díle, kdo neví, co to je, tak si pustí ten díl předcházející z Marina Monary, kde jsme si povídali z lehínka o tom, co jsou to rodinky, ale toto je vlastně klasický outfit, kde můžete právě měnit ty vnitřní díly, různě si s ním pohrávat. Toto výborně také vypadá k sukním, širokým sukním, rovným sukním, jak se nosí teď, takže opravdu nádherný kousek, opět je to všechno zelnu a tentokrát hraje prim bíl. Opět vidíme cargo styl, který je velmi moderní, a já bych řekla, že to jsou takové ty pohodové kalhoty na léto, a proč si prostě neubrat pár let tím, že zvolíte něco současného, ale samozřejmě berte vždycky v potaz, pokud mám větší poprsí, opravdu jako šestky, tak toto nebude zrovna kousek pro mne. Každopádně, když dám jednoduchý topík a zvolím tyto kalhoty do spod, tak už to může být parádička. No a my se půjdeme podívat, jak i tento set může vypadat a jak skvěle vestička vypadá s denimem. Denimové kousky, kdo by nemiloval denim, a mě baví jeho variabilita, protože tady máme šaty, které se sice tváří jako šaty, nicméně je můžete nosit až do pozdního podzimu, protože vlastně skvěle poslouží i jako kabátek. Tím, že ta džínovina je trošičku hrubší, tak vlastně skýtá spoustu možností, co s tím můžete dělat. Můžete opravdu nosit jako šaty, přepásat páskem nebo je nechat volně, dále opravdu geniální počin značky Nydenmark, protože ta džínovina nejenže je takhle nádherně vypracovaná a dělá opravdu skvělé efekty kapsy a tak dále, tvarovaná, vypadá skvěle i do větších velikostí, tak milé ženy, je tam vetkávaná do toho denimu, já nevím, jestli to půjde vidět, možná zevnitř vám to ukážu, že je tam vetkávaná stříbrná lurexová nitka. A on ten denim jakoby trošičku září, když jdete na sluníčko, takže je to velmi efektní věc. Zároveň spodní partie je takhle třepená do toho a Chanel stylu, do toho trošičku aktuálna. Takže to jsou podle mě šaty, které prostě chcete nosit. Jsou trošičku volnější, oversize, ale ramena je potřeba tam hlídat, jsou spadlá, ale prostě ať to má nějakou formu. Berte určitě o číslo menší, než jste klasicky zvyklé.
já jsem měla na sobě 34 a jak to vlastně celé vypadalo, když jsem to měla na sobě, no pojďme se na to podívat. Doufám, že jste mi drželi palce, abych z toho kola nespadla, protože ano, je to mé kolo, každopádně na těch podpatcích se nejezdí úplně dobře, když to má platformu, jsem zjistila. Na podpatcích jezdím, ale s platformou ne, takže to je jenom takové malé pozastavení, že s platformou, kdo jezdí, klobouk dolů, protože to je teda náročná disciplína. Každopádně v denimu ještě zůstaneme, no a co říct k této sukni, geniální, báječná, zajímavá, netradiční, jiná, prostě cool. Tolik niancí, tolik paspulek, které tady vlastně jsou vyrobené z toho denimu, krásně tvarují tu postavu, trošičku nádech do toho kovbojského stylu, a kdo sleduje modu, určitě mu neunikla informace k podzimu zimě, protože tam začnou být absolutně moderní právě boty do špičky, takzvané kovbojské boty. My už jsme je mohli vidět asi 2 roky třeba právě u dánských a holandských značek, které je používali i v letních kolekcích. Nicméně v České republice se většinou tyto boty chytají spíše na podzim, takže se můžete těšit na náznak kovbojek i u nás. Hispanitas vyrobila velmi krásné botky a tato sukně opět od tohoto léta až po vlastně ten podzim, pozdní podzim, řekla bych do listopadu, klidně můžete nosit. Kdo zvládá třeba kožíšky krátké, tak i klidně v zimě, protože ten denim, my víme, že nejenom, že je nadčasový, ale samozřejmě, pokud není úplně vytenčený, tak se dá nosit celoročně. A já vás vítám u dalšího báječného kousku značky Nedenmark. Černá halenka, která samozřejmě podle vašich možností a vlastně vašich tužeb může jet až do úplného rozepnutí, anebo samozřejmě můžete zapnout až úplně ke krku. Je to variabilní, výstřih je prostě na vás a je dostupná ať už teda teďka aktuálně v této černé na www.lagabriela.cz, ale také v moka s kořicovém odstínu, který jste mohli vidět 2 díly dozadu. Je to barva, která je barva sezóny, určitě nejen léta, ale také podzimu, takže bude skvělá na teplé barevné typy. No a kdo je potom ve studené barevné škále, tak spíše zvolí tuto nadčasovou černou klasiku. A když jsme byli u černé také zůstaneme. Černá v odlehčené viskóze. Je to materiál, který je velice lehonký, vhodný na opravdu hodně horké období, takže bude s vámi dýchat. No a tady vidíte, jak Ny pracuje s detaily. Nejenom, že vzadu jsou vypracované kapsičky, po stranách jsou lampasy se stříbrem, ale vlastně vyhotovili k tomu i takhle báječný topík. Opět špagetová ramínka, která se dají korigovat. To mě vždycky baví, protože prostě ne všechny máme stejně tvarovanou tu vrchní část a někdo má ten výstřih prostě hluboko, někdo zase by to chtěl výš, takže těmi ramínky to potom krásně skorigujeme. No a tady můžete vidět ten detail, tón v tónu, pouze tón v tónu, opravdu minimalisticky, krajka, která je také vlastně takový ženský prvek do jinak takového možná tvrdšího luku, ale mě to velice baví, protože je to záležitost, která s vámi zůstane dlouho, je stylová a zajímavá. No a jak jsme to pojali my? Pojďme na video. Poslední barvička, která je za mnou, a
To je růžová. Vaše velmi oblíbená letos opět v kurzu a opět se vracíme k batice. Batika je neskutečně živá, taková živočišná. Je to vzor, který mohou nosit ženy, ať už jste spíše minimalistky, ale také ty, které mají rády něco extra. Je to vzor, který přímo neodkazuje na květinky. Já vím, že květinky ne všechny ženy milují, takže přestože je to růžové, tak je to vlastně jemné. No a mě baví i ta hra, kde vlastně Denmark zvolili takovou zajímavou batiku, kde se sem tam objevuje v té růžové taková temně červeno hnědá. A ve spodní partii je potom bílo-růžová. Ono se tam tak jako proměňuje. Za chviličku si pustíme video, kde ty šaty uvidíte v celkové nádhře a kráse. Opět doporučuji inspiraci, abyste se podívali, jak to stylujeme. Samozřejmě můžete k tomu dát úplně jiné bodky, můžete to doladit úplně jinak. Každopádně vždy pečlivě vybíráme doplňky a ukazujeme vám to, co se nosí v té nejvyšší módě, to, co je prostě ve světě cool a to, jak to ladit trochu jinak, než byste možná to sladili vy sami. Kdo chce krýt paže, ramena, tak zvolí určitě tento model. My už jsme hodně o něm povídali vlastně dva díly dozadu, takže jenom zmíním, že opět i ta spodní partie je zase do té světlé. Takže zase nemohli jsme se rozhodnout a tak jsme vám pro jistotu vybrali jak dlouhou verzi, tak krátkou verzi. Vám náš pořád, tak dejte like, protože pro nás je to důležité, i když se vám to možná zdá jako drobnost, ale to je vlastně jediná odměna, kterou za ty pořady máme, takže já vám velice děkuji za každý like, za každý odběr kanálu, protože pro vás je to nic a pro nás je to mnoho. Já vám děkuji, že jste dokoukali až sem, jsem velmi ráda, že jste stále s námi. No a příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Moda bez mola s Gabrielou, ale pozor, bude změna. Startuje nám takový miniseriál Krásná od hlavy až k patě, který jsme schválně natočili na to letní období. Bude se střídat s klasickými díly, tak jak je znáte, ale věřím, že chápete, že nejsme schopni přes ta volna a přes to léto doskladňovat ale nové zboží. Takže teďka trošičku stlumíme a příští čtvrtek se můžete těšit na takovou hodně velkou inspiraci a trošičku ponaučení, jak být krásná od hlavy až po paty. A následující týden se opět uvidíme a já si myslím, že to určitě bude nové Monary. Já to tak jako tak nějak cítím, tak nějak někde. Takže ještě stále Monary, přijede horké léto, ale pozor, milé ženy, už se jedná o poslední kolekce tohoto roku, horké léto, a pak nám naskakuje podzim. Takže kdo si chtěl co pořídit, šaty a tak dále, neváhejte, sklady u našich dodavatelů v Monary jsou téměř vyprodány, takže jestli nad něčím váháte a ještě čekáte, co bude, nečekejte. www.monary.cz. Mějte krásný víkend. Naschledanou.